Oni ma jenom vejšky. Spíš taktik lídra, vole, máte dobrý, vole. Ale udělal to dobře. Pojď, zavři ho. Bez faulu, tohle bylo na dvě minuty Jouku. Druhé faul, na koho? Sálme na 45, tam dám fakt prdela, to je o to, o zranění. Hudiny, bo. Druhá! Dobře jsi to udělal, nikdo se ti zlobit nemůže. Dobrá střela. Dobře. Byl. No. Klid, pískl to. Ale nech toho. Já nevím, to bylo sporný. Náš tam 100% dál vysokou, neřeš to. Ale jo, to jo, ale předtím. Neřeš to. Klid. Já si myslím, že pískl je dobře, neřeš to. Neřeš to, ale je to blbost, ale to vysoká. Neřeš to. Pojď, otoč! Pěj, otoč, dělej, hoď! Dobře! To bylo moc hezky. To ne, on to byl držadlem, ale měl jít trošku na... Ale to je taky vysoká. Je. To je to brám nějak že? Já vím, ne. On to měl asi takhle, no, nevím. Je to jednoduše, vole. Mě řekneš, ať vole hrajou jednoduše, střílej, vole, nějaký blbý nahrávky, o ničem, vole, najednou střela a střela to skoro gol, ty. Jo, ale jako to nahrávky, ono, pojďte na hrávky, musí to dát. Já vím, ale nemůžeš pro ně chtít, vole, nahrávky, když to oni neumějí. Napiš to, vidíš. Třeba tyhle ty boty si to dají docela solidně, ale tady to vole, jak to dávají čoklovej ty vole. Některý jo. No, většina vole. Některý si to umí nahrát, ale těch je málo. Ten soupeř si to třeba udrží pěkně na to, na hokej, ale hlavně jsou sehraný, je vidět, že se sapka umějí dát, ale to je všechno no. Dva! Škoda! Ale rozpi to! Otoč! Come on!